čas, ve kterém žijeme. Město, ve kterém žijeme. Život, který žijeme. Život, jímž spěcháme kupředu. Ale je to vždycky kupředu. Každá generace je o tom přesvědčena. Každá generace se cítí povinna završit vývoj, který nese na svých ramenou. Byli o tom přesvědčeni i ti, kteří stavěli tohle divadlo. Ano, už před 100 lety. A nebo tohle. Dnes chodíme nevšímavě kolem těchto harmonických staveb a vášně, snahy a doufání, které je vystavěly, nám mohou připadat dětinské, naivní, směšné ve srovnání s hrozbami, jimž je vystaveno dnešní lidstvo. Kdož ví, snad za 100 let zase náš strach a naše doufání probudí schovývavý úsměv lidí, kteří budou kráčet kolem našich staveb. Snad i harmonických, jestliže je dokážeme stvořit. I my jsme jenom článek v řetězu vývoje národa. Nutný článek. Ale stejně neodmyslitelným článkem řetězu byli ti před 100 lety. A jistě i ti před nimi. Lhostejno, kolik pomníků po kom zůstalo.